Na Žižkov a do Vysočan by měla vést druhá plánovaná etapa metra D z náměstí Míru. Na svém jednání se na tom shodli zastupitelé hlavního města. Je to právě předpoklad toho, abychom neopakovali tu stejnou chybu jako u té jižní části toho metra, kde vlastně zpoždění nastalo hlavně proto, že město nemělo připravené smlouvy o využití těch pozemků, kde to metro má stát. Stanice mají být předběžně zatím samozřejmě hlavní nádraží, Prokopovo náměstí, nákladové nádraží Žižkov, Chmelnice, Harfa a Vysočanská. Linka D by tak nevedla na náměstí Republiky, jak se původně plánovalo. Náměstí Republiky je dneska centrum a dobře víme, že v centru v tuto chvíli metra, stanice metra jsou. Toto trasování linky by mělo pomoci nové výstavbě, která se právě na území Prahy 3 a 9 plánuje. V oblasti třeba nákladového nádraží Žižkov bude vznikat nová výstavba až v rozsahu třeba 10 nebo i více tisíc obyvatel. Kapacita Seifertovy ulice stran tramvajové dopravy je už prostě na hranici a to tam ještě žádné nové čtvrti vlastně nestojí. To samé se týká rozvojových území v Praze 9. V tuto chvíli na Kolbenově ulici a kolem Poděbradský vzniká v podstatě nová čtvrť. Vemte si, že tam může vzniknout dneska až 40 tisíc obyvatel, tam může přibejít a tím pádem ta doprava nějakým způsobem se tam musí objevit a musí vlastně ty občany, ty nové obyvatele nějakým způsobem odvést. Novým trasováním metra D se tak splnil požadavek obyvatel Žižkova, kteří za toto vedení linky dokonce podepisovali petici. Lukáš Kubát, Televize Praha.